Dragi gledači, v programata na filmski od festival Bogorodičen pokrov imame čest da ve zapoznajeme so producentite na film od posveten na život od i deloto na veliki od Jan Amos Komenski. Stanova zbor za predstavnicite na Vista film produkcija, bračni od i producentski par Iva Hlavsova i Lubomir Hlavsa. Tije se i scenaristi i režiseri na istorijski hristijansko-duhovni igrani i dokumentarni filmovi, televizijski seriji i programi za deca, od koji golem broj se i nagradeni. I ova programa je podrška na Višegrad fondot na Višegrad grupata državi, za što izrazuvame posebna blagodarnost. Su nas i nekoj bez koji ne može da započne niti jedan film. Direktorodna fotografija na film od Comenius, gospodinot Pavel Kop. To ima svoja produkcija i studija vo Češkata Republika i raboti kako filmmaker, kamerman, režiser i direktorna fotografija. Pavel Kop je dobio nagradata za najdobar direktorna fotografija za 2021. godina od strane na Los Angeles Movie Awards. Dozvolite da go započnemo razgovor so ličnosta i dušata na veliki od Komenski. Jan Amos Komenski je visoko duhovna ličnost koji žive na kraju na 16. i početak od na 17. vek. V period na teški vremenja na omraze i nasilstva pomeđu katolicite i protestantite. Može bi zato njegovata maksima je neka go snema nasilstvo to odsite nešta. I toj kopne po harmonično to živenje. To ne je samo pedagog, pisatelj, naučnik, filozof, tuku je i teolog, biskup na Češko to bratstvo i žive duhovno asketski život. Koliko to je način na živote osnova i pridonesuva za njegovite golemi postignuvanja kako vrven pedagog. Pro pochopení života a díla Komenského je naprosto zásadní skutečnost, že byl nejen skvělým myslitelem a filozofem, ale v první řadě duchovním člověkem, křesťanem. Žil v době renesance, která znovu objevila smysly jako zdroj poznání. Vrátila se k uznávání lidského rozumu a jeho schopností a ve snaze porozumět okolnímu světu v něm hledala souvislosti a řád. K těmto obecným dobovým trendům přidává Komenský duchovní rozměr, to znamená vztah člověka k Bohu. Zasazuje lidské hledání do kontextu celého vesmíru, to znamená, že hledá vztah člověka k okolnímu světu nejen pokud jde o přírodu a stvoření, ale také pokud jde o vztah vůči samotnému stvořiteli. Komenský svými analogiemi ukazuje na souvislost lidského osudu s děním v přírodě a v celém kosmu. Hledá v nich zákonitosti, protože podle jeho přesvědčení všechno existující, hmotné věci i živé bytosti má svůj jednotný původ v Bohu. Je to myšlenka všeobecné harmonie, kdy určitá analogie všech dějů umožňuje srovnávat a vede k myšlence všeobecné moudrosti, pansofie, a posléze také všeobecné nápravy, panortosie. Člověku je vrozená snaha po vědění, tíhne k samostatnosti a má schopnost zvládnout všechno vlastní aktivitou. Proto je nejdokonalejším jevem přírody, která je podle Komenského jakousi vnější paralelní vrstvou soucna. Řečeno jeho slovy, člověk je mikrokosmem, světem malém, jenž souhrnně obsahuje všechno, co se daleko široko jeví rozprostřeno v makrokosmu. Ale abych na vaši otázku odpověděl krátce, byl to právě duchovní rozměr přemýšlení a hledání, který Komenskému otevíral souvislosti a umožnil mu obrovský vhled a úspěch v oblasti pedagogiky.
Odtud plyne jeho poznání, že výchovu je třeba směrovat na základě určitých zákonitostí, které, když budeme dodržovat, výchova nebude obtížná a výsledek se dostaví. V knihách je zaznamenáno vše, co bychom měli znát. Veškerá moudrost. Tak byla napsána i naše Bible kralická. A pamatujte si, kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. Jan Amos Komenski je pod silni impresiji na Francis Bacon, na Jean-Jacques Rousseau, na Pestalozzi, na Jan Hus. Bo Holandija polemizira so Descartes, v Stockholm so kraljicata Kristina, so besednike na najgolemite imenja filozofiji i vladeteli vo njegovo to vreme. Pa sepak, može li da se izdvoji nekoja ličnost koja je izvršila negolemo vlijanije vrz njegovo to tvoreštvo i filozofskite i pedagoški pravci? Není možné označit jen jednu osobnost. Bylo jich velmi mnoho a těžko z nich vybrat jednu. Připomenu ale několik postav, které jsou téměř neznámé, ale jejichž vliv na Komenského byl podle mého názoru naprosto klíčový. Především to byl moravský šlechtic Karel Starší ze Žerotína. Podporoval a chránil jednotu bratrskou, církev, která se nezapojila do ozbrojených válek a kladla velký důraz na školství a vzdělání. V Přerově založil bratrskou školu, přivedl do ní kvalitní učitele a podporoval chudé studenty, mezi kterými byl i mladý Jan Amos. Žerotín prospěch studentů sledoval a když rozeznal jejich nadání, posílal je na své náklady do nejlepších evropských univerzit. Za druhé, zásadní vliv na mladého Komenského měli jeho učitelé na přerovské škole, například Tomáš Dubinus, který vystudoval v Herbornu a Marburgu a podporoval studentíkův zájem o latinu. Ředitel přerovské školy Jan Lánecký vystudoval v Ženevě, byl duchovním rádcem Karla Staršího ze Žerotína a členem nejvyššího vedení jednoty bratrské. Byl takovým otcovským ochráncem Jana Amose, držel nad ním patronát, no a pomohl jej nasměrovat na univerzity v Herbornu a v Heidelbergu. No a do třetice významně ho ovlivnil profesor Jan Jindřich Alstedt, u kterého studoval v Herbornu. Tento německý protestantský teolog a filozof byl autorem 7 svazkové encyklopedie, ve které soustředil vynikající přehled soudobého vědeckého poznání. Byl přesvědčen, že za pomoci správné metody výuky může mít každý člověk přístup k veškerému poznání. To od něj Komenský přijal nápad a inspirace vytvořit českou encyklopedii. A mimochodem zůstal s Alstedem v kontaktu i po skončení studia. Zvolili mě tam zástupcem rektora na Lišenském bratrském gymnáziu. No a protože nebyly učebnice, nezbývalo mi než je napsat. Byl jsem v jednom kole. Koja je negolemata poraka na ovaj golem čovjek so detska duša? To je primjer so svoj život na sve što je duhovno vozvišeno, no i stradalno i humano. Da se podsjetime, javno mu gi zapalile njegovite dela. Mu počinova suprugata i njegovite 2 deca. Vo progonstvo je. Vo požar zagubi cela svoja biblioteka. Dovolili jste, aby hřích zachvátil celý Fulnek. A nyní vaše nevinné děti vyčistí to hnízdo kacířů. I pokraj site nepravdi i strašnih zagubi, vo nego ne se sozdava omraza, tuku so ogromna žrtva se bore za svojite braća, da im najde za solništa od progonite i žestoko se bori i kritikova nepravdite. Na svetod to im porača. Site stojime na jedna scena na golemi od cvet i što i da se slučuva, go zasega celi od cvet. Istražujući go temeljno život od Komenski, možete li da ni otkrijete koja je tajnata na njegovi od podvig, sila, izdržljivost, upornost, vera, borbenost, dobrina, ljubav.
od kade i kako go crpi se to? Kdo by to řekl lépe než on sám? V poradě o nápravě věcí lidských Komenský píše: přístup, kdokoliv si došel až sem a poznej nyní také tento nejvyšší stupeň moudrosti spočívající ve společenství s Bohem. Komenský přemýšlel, co je v nepořádku se světem a došel k závěru, že ačkoliv je mnohé v nepořádku, ještě není všechno docela ztraceno. Cílem jeho didaktického snažení byl člověk, který má harmonický vztah k Bohu, k lidem a ke světu, to znamená k věcem. Když psal dílo Pan Sofie, Všeobecná moudrost, nesnažil se o nic menšího než o nápravu celé společnosti. Neměl menší síl, než odstranit všechna porušení řádu světa způsobená lidstvem a dosáhnout navrácení harmonického řádu božího stvořitelského díla. Věřil, že lidé na celém světě mohou žít ve svobodě a v míru, bez válek a násilí. Tak monumentální úkol ovšem není v lidských silách. Komenský věděl, že k nápravě potřebujeme pomoc zhora, ale zároveň musíme začít sami. Napsal o tom: obnovu poměrů musíme očekávat od Krista, ovšem za lidské spolupráce. To byl podle mého názoru zdroj Komenského síly, jeho vnitřní motor. Na jedné straně vědomí, že jako lidé máme povinnost usilovat o nápravu toho, co je zkaženo, a na druhé straně víra, že tato náprava je boží vůlí a že nás v tom tedy Bůh nenechá samotné. Vi благодарам за вашиот филм Комениус, кој ќе го видат гледачите во фестивалската програма, како и учениците на Основното училиште Јан Амос Коменски во Скопје. Тие ќе имаат еден час со вашиот филм и овај интервју, посветен на овој велик педагог, писател и филозоф. Неколку ученици од ова училиште ќе ви постават прашања во оваа програма, како и студентите од Европскиот универзитет од Скопје. На овој начин се надеваме ќе придонесеме за едукација на великото дело на Коменски преко нашиот фестивал на поширок аудиториум. Какво влијание извршил Јан Амос Коменски како педагог во историјата? Што е суштински ново во неговиот приступ? Komenského přístup a vyučovací metody byly naprosto novátorské. Zavedl zásadu názornosti, to znamená, žák má mít přímou zkušenost. Pak zásadu systematičnosti a soustavnosti, to znamená, učivo by na sebe mělo navazovat nejen v jednotlivých předmětech, ale i mezi nimi. Potom aktivnosti. Žáci by měli své poznatky využívat v praxi. Dále trvalosti, učivo je třeba soustavně opakovat, a přiměřenosti. Učitel by měl vycházet z věkových a individuálních schopností dětí. Ve výuce je potřeba mít na paměti celek. Všechno je propojeno, všechno souvisí se vším. Výuka má být příjemná a zábavná. A hlavně nenásilná a přirozená. Zastavme se na chvíli u toho, co znamená Komenského názorné vyučování. Tak v prvním kroku to je převedení konkrétního předmětu. Dalším je jeho realistické zobrazení. Třetí krok spočívá ve schematickém vystižení hlavních rysů poznávaného objektu. Vysvětluje, někdy lze místo věcí, když jich není, užít náhrady, totiž modelů nebo obrazů pořízených pro účel vyučování. Názornost se nemusí omezit jen na předvádění skutečných předmětů, ale přesahuje bezprostřední vnímání konkrétních věcí, na základě analogie umožňuje vystihnout i odraz skutečnosti. A pionýrskou myšlenkou bylo zobrazit abstraktní tezi schematickou kresbou. Jan Amos je průkopníkem vizuální kultury, která využívá obrazovou informaci ke komunikaci myšlenkového obsahu. Dnes už víme, že vizualizace myšlenkových obsahů schematickým a symbolickým znázorňováním napomáhá učení i myšlení a zrychluje komunikaci mezi lidmi. Abstraktní názornost při využití schémat a značek umožňuje předat informaci přehlednou, srozumitelnou a rychle pochopitelnou formou. Ale Komenský jde ještě dál. Protože si mnohem lépe zapamatujeme látku, která je spojena s fyzickou činností,
Převedl kapitoly své učebnice do divadelních scén. Studenti se převlékli za dramatické postavy a probíranou látku předváděli a popisovali v dialozích, například při práci s nástroji řemeslníka. O takové výuce jazyků můžeme i dnes jenom snít. Во кои држави и кои се најпознати наследници на учењето на Коменски, кои меѓу другото се залага учителите помалку да предаваат, а учениците повеќе да научат и да нема лутина и гордост во училиштата, туку мир, задоволство и успех. Opravdu nevím o škole, kde by do důsledku byly uplatněny všechny tyto zásady. Neznám mnoho univerzit, možná takové někde jsou, kéž by byly. Myšlenka spojit přirozenost výuky se samostatností a spontánností se objevuje v takzvané reformní pedagogice, která na některé podněty Komenského v jistém smyslu navazuje a pokouší se je realizovat svými prostředky. Дали и во која мера денес се почитува пристапот на Коменски? Ученици да се доцираат, да ги стекнат вистинските вредности како личности, имајќи предвид дека помладите генерации се повеќе се настроени към материалните вредности. Tato otázka vlastně směruje na to, co z Komenského díla můžeme považovat za stále aktuální. Je to především ochota učit se řešit záležitosti každodenního života a vztahy k druhým lidem klidně, bez agrese a kritiky. Umět nahlížet na chyby druhých i svoje vlastní jako na učební materiál ke zlepšování věcí a života. Přijmout odpovědnost za vlastní život a od malička učit této odpovědnosti i naše děti. Vědět, že každý lidský věk má pro život jako celek důležitou hodnotu a význam. Pamatovat, že přirozeným vývojem života je zrození i umírání. Být si vědom konečnosti pozemského života a nepromarnit čas, který pro něj máme. Vážit si sebe i druhých a všeho, co život přináší jako učební látku na cestě životem. Stáří je vrchol života, kdy člověk dospěje k moudrosti, kterou po celý život rozvíjel. Вашият камерман, господин Павел Коп, е избран за най-добър камерман за 2021 година в Лос-Анджелес. Дали вроденият талант е пресуден за ваков успех или са доволни образованието и познаванието на новите технологии? Hi. I think talent is nice to have, but you can't really influence the amount of it, like you have it or you don't. But what you can influence is your effort, your hard work. Okay, so I think it's a combination of luck and your dedication, your hard work. When we shot Comenius, I spent many days and nights studying Rembrandt's work, his paintings, his work with the shadow, with the light, his chiaroscuro. All these things were so specific and so great that I wanted to put it in a movie the same way. I don't think that you need education for this. I am the proof. I have studied University of Finances and I'm doing movies. So more important is what's your effort, okay? What's the fire inside which is driving you and pushes you forward. So my advice is everything what you do in your life, do it at the maximum level possible. Then you will achieve anything you want. Благодарим ме на Европскиот универзитет во Македонија, кој на највредниот волонтер на нашиот фестивал традиционално му доделува бесплатна 4-годишна стипендија. Како една жена и мајка наоѓа време и успева да биде врвен режисер и продуцент на повеќе од 150 документарни програми, како и добитник на бројни награди. Musím upozornit, že nemám v oblasti filmové ani dokumentární tvorby žádné odborné vzdělání. Původní profesí jsem zdravotní sestra, byla jsem 12 let na mateřské dovolené se 4 dětmi. Ale během té doby jsem podporovala a tak trochu i manažovala manžela v jeho hudební, rozhlasové tvorbě, následně při kreslení komiksů a nakonec jeho začátky filmové tvorby. Když v 90. letech se společníkem založil firmu zabývající se tvorbou komerčního videa, reklam a regionálního zpravodajství, přibrali do firmy řadu kolegů. Měla jsem pocit, že jim dost chybí organizace výroby a někdy to bylo obzvlášť hektické. Tak jsem se jim tam tak trochu vnutila.
Zpočátku jsem se i já musela řadu věcí naučit o technologiích výroby a hlavně musela jsem se prosadit v ryze mužském složení firmy. No a naše děti a jejich výchova, to jsme díky bohu zvládli a pomohla tomu také fakt, že televizní studio a zázemí firmy bylo v objektu našeho domu. Takže jsem mohla v případě potřeby zaskočit za dětmi domů. Ale nezastírám, že byly roky, které byly velmi náročné a když začaly děti dospívat, tak otázky, které jsme s nimi a jejich vrstevníky řešili, nám dávali témata k řadě projektů. Ale to už jsme měli s manželem, vlastně rodinnou firmu po roce 2005, firmu Vista Film Production. Дали интересот за ваквите програми е по-изразен кај женскиот или кај машкиот пол? Nejsem si jistá, zda myslíte konkrétně kategorii dokumentárních filmů a vzdělávacích pořadů. Pokud ano, tak se domnívám z toho, co vidím v branži, že otázka větší míry talentu není podmíněna tím, jestli jste žena nebo muž. Podle mě jde především o to, jestli vás konkrétní téma zajímá. Vyvolává ve vás otázky, na které hledáte odpovědi a které chcete předat divákům správným a zajímavým způsobem. A také jde o to, zda jste ochotní pracovat na výsledku bez ohledu na to, kolik vám to vezme času. Колку дизајнот на визуелниот идентитет на еден филм влијае врз успешноста на неговиот пласман на фестивалите и неговата гледаност во киносалите? Myslím si, že vizuální stránka filmu je nesmírně důležitá. Já si nedovedu představit, že by film neprošel takzvaným gradingem. Barevná složka filmu určuje jeho atmosféru a pomáhá tvůrcům k tomu, aby na diváka udělal film maximální dojem. No a stejné je to i s grafickými prvky. Tady však musím upozornit, že filmová grafika nesmí rozbít originální design filmu nebo nesmí diváka odvést od hlavní myšlenky. S grafikou se tedy musí zacházet v hraném filmu velmi opatrně a hlavně účelově. Tedy dát jí tam jenom tolik, aby se z filmu nakonec nestala nějaká pestrobarevná reklama. Дали ангажманот на графичкиот дизајнер е посложен кога се зборува за историските филмови? Osobně si myslím, že v hraném historickém filmu není práce s grafikou složitější než u jiných filmů, ale je to prostě jiné. Grafika se dostane pouze tam, kde je potřeba nenápadně dotvořit různá historická prostředí, například stará města někde v pozadí, požár, sníh, no a nebo když vytváříme stylové doprovodné titulky. Co se týče dokumentárního historického filmu, tam je to jiné. Řekl bych, že přítomnost grafiky je tam nepostradatelná a práce na takovém filmu může být pro grafika skutečně velmi náročná a složitá. Často se dostávají ke slovu animační, 2D i 3D programy a tam už je nutná spolupráce s lidmi, s odborníky, kteří se podobnými produkty zabývají. Vi poželuvame ušte mnogo uspesi koji vijek zaslužuvate, a ima nekoj gore koji se gleda. Ostanete vo dobro zdravje i vije i svi te naši gledači i neka naša ta programa vi donese mir i prosvjetljenje vo vašite duši. Vi blagodarime što ste so nas.